A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Mádl. Jiří, vy mačkáte ruku tak hrozně, že to bolí. Jako... Jiří, já se omlouvám, že nějaký našláplej jsem, tak se omlouvám. Ne, ale to je taková celá jedna kategorie lidí, co si myslí, že to je projev srdečnosti. A oni tak zmačknou tu ruku, že já, když vidím, že to je tenhle typ, tak je radši obejmu. Dobře, já jsem napsal knížku, jmenuje se Přitažlivost planety Krypton a dovolil jsem si vám ji přinést. To jste hodnej. Děkuji vám. Tam je srdíčko, čili to bude něco vztahovýho, román. Je to román. No a prosím vás, Krypton to nějak souvislí s Kryptem? Ne. To je planeta Krypton, tam se narodil Superman. A ta knížka je o páru, který se potká na takový první sociální síti. Jmenuje se X-Chat a vytvoří si tam vlastní místnost planetu Krypton, kde si leta dopisujou. Jo, oni si vytvoří Krypton na X-Chatu. Je to tak. No, vy s tím máte nějakou zkušenost, ne? S čím myslíte? Se seznamováním na internetu? No, s nějakým dokumentem. Ale no ne. Tak na X-chatu kdysi ještě, jo. To kdysi, bylo... jo, X-chat na nic jiného nebyl, ne? To je pravda, no. To bylo 13 asi, jo. To bylo... No dobře, tak co se od té doby změnilo, tak jenom se to trošku zdokonalilo, sítí je víc, no a můžete udělat krátký video. Ráno po probuzení. Děláte něco takhle přes den? Pozdrav těm svým přátelům a... No, nedělám. Mě k tomu furt někdo nutí. No. Jako, abych trošku jako žil na těch sociálních sítích, mě to moc nejde ještě. Nejde. No, ale jste odhodlaný si to nějak zlepšit. Jo, dělám na tom. No, tak to chce na hotu. No, to je základ. Tak u žen samozřejmě ta nahota táhne víc. Asi, no, jo. Víc. U vás nemůžete čekat, že to bude taková bomba, ale něco to hodí. No a pak takový extravagance vymýšlet. Ono je to vlastně náročný, pak jako jsou lidi, co dělají celý den něco a měli příspěvky na sociální sítě. No. No, já jsem zažil kolikrát, že lidi prostě za mnou jdou třeba, chtějí se jako seznámit, nebo to u toho drží takhle ten telefon, no. Aby jako to měli zaznamenaný, aby jim to neuniklo. No, jo. No ne, to je jako když si vás fotí někdo, no. Nebo zeptá se, jestli si vás může vyfotit, tak ten co jde okolo, on vaši fotku by nechtěl ani, on vás třeba jo, ani nežere. Jo, jo. A když vidí, že tenhle, tak si říká, si ho udělám taky, když už jsem tady. No jasně. A řekne, můžu si vás taky, no a vlastně, a pak to dá do toho, už se na to nikdy v životě nepodívá. Nebo se mi stává, že třeba asi znáte, že někdo prostě vás chce pozvat na panáka. To neznám. Někdo, no, tak mně se to bohužel občas stane. A ty lidi třeba jako jdou s mobilem takhle a točí si, jak nesou toho panáka a takhle mi ho donesou, aby to měli zdokumentovaný, protože no. By se to jako jinak třeba nepočítalo. Jako. A když jste to psal teďko? Já jsem to napsal vlastně během covidu, jo. Tak se říct. Covid mi dost umožnil. To byl na to dobrý čas, ne? To byl na spoustu věcí dobrý čas, no, na knížku Aha. Především. Já to o tom pořád čtu, jak to mnoho lidí, jak si, nebo jak to mnoho lidí poznamenalo, že změnili svůj život, nebo chtějí změnit v důsledku toho, co zažili v období covidu. Jo, já si myslím, že jo. Že jako, že spoustu lidí si zachovali to, jako stihl jsem natočit filmy, teď třeba jde do kin film Pánský klub, jako ano, nepřestal to se koukala, jsem, tam hrajete, že jo? Nepřestal jsem být tím hercem, ale k tomu mi to jako dalo tu knížku, no. Tak to je... Ten Pánský klub, to je... Já jsem koukal jenom zhruba, o čem to je. To je problém s erotikou a to je nějaká psychoterapeutická skupina, kde se probírá nějaká stydlivost nebo erotická ostýchavost, jako, nebo co? To je terapie pro eroticky závislé. Jo, to je zajímavý, protože jako, mohl byste charakterizovat eroticky nezávislý, jo? Jako dneska to není problém, bude to daný některým z pohlaví. Že některý pohlaví ani erotiku neumožňují. Eroticky. Protože se potkají dva a nevědí, jestli je to vůbec uskutečnitelné. A nebo nechtějí, aby se jako neznehodnotili, že jo. Ideál je fluid, ten se vždycky přizpůsobí, ale když padnete nějakýho tvrdýho non-binára, hele, tak... To nejde.
Takže to jako dneska bude ještě zajímavější. Ale jak byste si představil eroticky nezávislýho? Takže přijdete na bar a je vám to jedno, jako nevím. A proč mluvíte o baru? No tak tam je taková ta první percepce toho, co vybírám, že jo, tak jako... Je na baru, jo? V nějakým věku, jo, já neříkám, že teď, ale prostě jako... A já jsem se neptal na dětství, jste chodil jako dítě do baru? Percepce, tak, hele. Mluvím o takový první signální, řekněme. No, první signální je pohled, ne? Zahlédnutí. No, na tom baru no. Právě, ale jako... No to jste odkázaný teda na smutnou kategorii. A vy tam hledáte ale takovej, jakou variantu teda, závislýho nebo nezávislýho? Já tam hraju právě takový trošku jiný kraj tady té erotické závislosti, protože já tam hraju chlapce, který zatím nic neprovedl. Nezažil, ale... pojďme říkat. Ne, zažil, jako jo, nějak jako tam sexuálně žije, ale on se bojí, že něco provede. Začíná cítit nějaký tužby, je to učitel. A on se bojí, že provede něco? No. Jako, jakýho druhu? Jako... Eroticky příliš nezávislého, jakoby. Eroticky nezávislého? Ne, tak jsme byli u té terminologie. Prostě je to učitel, který učí mladý žačky. Jo, takhle, že se bojí. To je ženatej a nechce ujet. No, čili něčeho nezákonného, že by ano. Se mohl dopustit. No, tak to jo. Je tam preventivní. A toho hrajete vy? Toho hraju já. A tak to vám sedí, ne? Ne? No tak myslím si, že se vám to hrálo dobře, ne? Mně se to hrálo výborně. No, podívejte, my jsme spolu jednou hráli, já to odskákal v tom Gimplu, kde já jsem se musel přerodit do toho kreténa, co vás mydlí a hraje toho idiota. A vy jste vyšel jako takovej klouček s nadhledem, co toho fotra sleduje. Čili já na to doplatil herecky, jak si osobnostně byli lidi vás pak tak vnímají. Vy jste na tom vydělal naopak. Jo. No. Už jste nehrál od té doby, jo? Ne, v podstatě ne. Protože furt chtěli jenom tohle řezníka, už to hrát nebudu, ale... Mně to šlape, no, to je pravda. No, vám to šlape, no. Ne, ale tak... A co točit něco, tak vy jste natočil, měl jste s tím úspěch, že jo? S těma filmama. Tak máte odhodlání něco natočit zase? Já bych moc rád, mám scénář, který nese pracovní název Vlny, a je inspirovaný skutečnýma událostma redakce Československého rozhlasu v 60. letech, kterou vedl Milan Weiner a byla to taková velmi zajímavá redakce na tu dobu a do té redakce je najmutej technik. Mm-hmm. A on neví proč, ale nakonec ta jeho role je, má až dopad na historické události v Československu a v Evropě vůbec. Aha. A je to podle skutečné události, je to takový příběh, na který jsem narazil, když jsem studoval žurnalistiku, a rád bych to točil. Jo, to je zajímavý. To je zajímavý. No, ale tak ona druhá věc je, vy říkáte, že máte koncept, ještě to není tak jako k realizaci. No, scháníme peníze, no, tak to je no, to chvilku trvá, no. No. A jinak v osobních vztazích tam jste spokojený, jsem koukal takhle z fotek bulváru. Jo. Ona je z jihu od někud, že jo, ona je... Balkánu nebo od někoho, že jo? Ze Srbska, no. No, jsou temperamentní. Jak je na tom ona se závislostí? No. Dobrý, jo? Jo. Jo, šlape to, no tak hlavně, že to šlape. Šlape. Tak to je temperament jich, že jo? Jo, to jo. Jako, a vy přitom jezdíte rád do Irska, jsem koukal? No, teď jsem se vrátil z Irska. No, ale teď. S ní jako si nehrajte moc na Severana, jako. Ne, tak nikdy si musím dát jako chlapský víkend plný přemýšlení a to Irsko je k tomu ideální. Jo. Mm. A to vy jedete sám, jo? Mm. A jí to nevadí? Tak ona taky hodně cestuje. Jo, takhle, ona není doma, když vy někam jedete. No. Takže vy jedete na sever do Jirska a ona jede. Ona jede na jich, jo. Tak hlavně, že to klape. A vy, když jedete takhle sám, tak jedete úplně sám? Jel jsem sám, no, ale to je dobrý, že když... Nejel, jestli jste i dojel sám. Protože někdy člověk vyjede sám a dojede s někým jiným potom, se cestou seznámí nebo na baru někoho potká, znáte to?
To já jsem potkal na baru jakou partu Ostraváků, oni to někde jsou. No, to bylo dobrý, to bylo super. Ne, ale když tak koncept je, že tam budete sám a že si uděláte takový soustředění. No. Jo? No to chápu, no. To je moc dobrý. Myslíte si, že jste romantik? Jo. Jste to řekl dost tak jako znuděně, jo, já jsem asi. No ne, tak cítím ty své limity, kdy to neumím třeba tolik projevit a mám pocit, že jsem to projevil právě nejvíc v té knížce a trošku mě mrzí, že třeba v tom životě se to ještě učím, ale tam jako to je, no. No ne, že se to ještě učíte, no tak odsuď, podsuď taky, tak jste osobitej, všechno vám jít nemůže, že jo, něco vám jde líp, něco vám jde hůř, něco vám jde výborně, něco vám nepůjde, no. To jste hodný, děkuju. To není, no tak třeba, jste zvyklý na nějaký krutej život, nebo co, čo? Přizně, CRS nějaký pořádný. No, ale tak zase o to zajímavější může být ta knížka. Já doufám, že jsem to tam všechno vylil. Partnerka to četla, ten rukopis? Jo. No, co říkala, co říkala? Ono je jí to dokonce věnovaný. Jo. No jo, jo, tak je to byl to první čtenář, nebo... No, to je hezký. A co říkala? Věnováno Andriance, no jo. Co říkala? To byly spíš citoslovce, jakoby. Dobře, a po těch citoslovcích třeba po čtvrthodině něco řekla, ne? No, nevím, a vlastně... taky citoslovce ajajaj třeba nemusí být. To vidě, tak jsem to dočetla a ajajaj, hele. Nebo uf, of, teda to bylo stránek, hele. No. A nevím, co to bylo, jako neštěkala, ale nevím, dobrý. No prosím vás, tak zaujala k tomu nějaký postoj, pochválila to nebo mlčela? No tak proč to neřeknete, co s tím dělá? Já už si to nepamatuju, jestli to bylo ojojoj, nebo ale to nejde o to, máte říct pochválila to, Andriance se to líbilo. Andriance se to líbilo. No, a to stojí, vy z toho děláte, já nevím, a tohle, to nejde, no tak, no tady koukám, a ono tady je hodně o holkách, že jo? Tady koukám, Aneška běsnila zatímco Veronika na druhé straně hovoru reagovala rezervovaně. Uh-huh. Jo, takhle. Vy jste si trošku snil přitom, ne? Jo. Uh-huh. Pozor. Veronika stála na balkonku hotelového pokoje Ras Al Khaimah Beach Resortu. Ras Al Khaimah Beach Resortu. No. A že vám nestačil nějaký běžný hotelík? Jako? Že hned Ras Al Khaimah Beach. A proč Ras Al Khaimah Beach? Jste tam byl někdy? Byl, ale no to je ono. Jako já si myslím, že problém téhle knížky trošku je, že si lidi budou myslet, že je autobiografická. Ale tam jsou velmi autobiografické ty místa. Jo, jako Ras Al Khaimah, Český Budějovice, Kremsminster gymnázium, kde jsem studoval v Rakousku a tady ty jako věci. Takže tam, no ale není to o mně. Snil jsem si, řekl jste to správně. No, já čtu dál. Ježiš. Veroniko, čau. Jo, Bertík je u mě. Veronice se sevřelo hrdlo. Já jsem to chtěl navrhnout. Bertík. Tam je zajímavý, jakmile žena začne používat křestní jméno zdrobněle. Tak buď se neznají dlouho, pak je to Bert. A pak je to Bertán a takovýhle různý, ale tohle Bertík je u mě. A Veronice se sevřelo hrdlo, to znamená, Veronika taky toužila po Bertíkovi. Já bych teď řekl hrozný spoiler. Já přečet dvě věty, a jsem uprostřed tady úplně rozervanýho vztahu. No, pozor, jí se nejen sevřelo hrdlo, na balkoně se navíc horkem téměř nedalo dýchat. Jo, začíná to být nervák. To je zajímavý. Leží a kouká tam do blba, ani nechtěl jíst. To je zase ten Bertík, no. Ne, to mě je. A má Bertík s váma něco společného? Nemá. Nemá?
je tam nějaká postava, která má k vám hodně blízko? Jo, to jo. Jo, jak se jmenuje? To bude vyčít. Jmenuje se Martin. Martinek? Tak to se na to podíváme. No tak to bude přitažlivost planety Krypton, o to zajímavější. Jiří Mádl.